hřebec 2723 Karambol RS. Je Holštín, Bělouš narozený v roce 2006. Jeho míry jsou 168 hůlková míra, 179 pásková míra, 200 je obvod hrudi a 21,5 obvod holeně. Chovatelem je v Německu pán Jens Ritters a majitelem Agrohorse SRO Bratislava. Vlastní výkonnost tento hřebec dosáhl na úroveň stupně T a je schválen pro plemenou knihu českého teplokrevníka. Svou výkonnost ukončil bohužel zraněním a nedosáhl své výkonnosti takové, jaké dosahuje třeba jeho pravý syn Karambol. Karambol RS v sobě spojuje všechny tři zásadní linie z období zušlechťovacího procesu holštinského plemene v Německu do 70. let minulého století, tedy na kterém se podíleli hřebci Cottage Son, Col de la Brie a Lady Clare, které v tomhletom případě u hřebce Karambol RS je podpořené ještě plnokrevnou krví hřebce Sir Sostakoviče. Otcem hřebce Karambola RS je Cassini 1. Samozřejmě Cassinio 1 nemusíme úplně představovat. To je jeden z nejznámějších Holštínů, který přes hřebce Capitol 1 a Capitano směřuje až k zakladateli holštínské C-linie plnokrevníkovi Cottage Son. Cassini 1 byl výborným sportovcem a samozřejmě otcem nepřeberného množství plemenných hřebců. Matka Normandie je po Concentro 1 z Kobyry, po Sir Sostakovič, tedy po plnokrevném hřebci. Sám Karambol RS nám tedy představuje čistokrevného holštinského hřebce pro použití v chovu českého teplokrevníka. Nesmíme zapomínat, že je to čistokrevný kůň, tedy je výborně se nám hodí na všechny holštinské hřebce, kteří v zemském hřebčinci působili, a svou čistokrevností také splňuje požadavky šlechtění českého teplokrevníka. Všichni chovatelé by měli dbát na homogenitu původu, který právě tento hřebec nám může do původu našich odchovanců pro českého teplokrevníka dodat. Hřebec Karambol tedy svými mírami, které jsou optimální do chovu českého teplokrevníka, má také velmi výborný charakter, což v dnešní době je neopomenutelné.